Jo. Kudy kam? Já vím, je tam víno. A to správně nemáš mít ve vlaku. A je to courák, takže je to pohodlnější. Jo? Tak. Čau, čau. Málo, to není ani vidět na tom telefonu. Co ty hoď hlavou takhle? Přesně to, jak už tady jedný.
To je to. Že jsem zpisoval nějakou věc, jakže se to plánovalo těžší. Víš, že jsi někam posypenala, vidím, že jsem vzala auto a vypadala hrozně naštěvaná, že chce jít se svým novým hodičkem, že jsi někam Ve 12.07. Ale... Jo. Ale to jede. To čerpá? Mhm. A to je vypadá divně, jak jsem byl. Jo. Dobrý den. Děkujem.
Začalo. Hrušky. Cože? Že dávno je pero. Je suis pas prête.